No. Chtěli jste to, máte to mít. Moc vám děkuji za neuvěřitelných 11 odběratelů. Doufám, že se dostaneme společně ještě mnohem dál. Ale chtěli jste to a máte to mít. Právě teďka točím GTA San Andreas, psali jste si o to. Tak jsem, dneska jsem doma sám, tak jsem si neřekl, že to bude problém a natočím vám to. A sorry za ten moc dlouhý začátek. Jo, počkat. Ne. Že jsem jen tak hrál. Za to se omlouvám, ale já tam budu chtít dát hudbu do pozadí. Jejda. Už já chci ten Jeep. Davaj. Vypadni. Vypadni a davaj. Jeden. Jedeme. Monster truck asi, teď momentálně teď jedu na nějaký placek, kde vám pak něco ukážu. Teďka opravím auto. Hop, už jsem se opravil. Takže teď jedu na ten plácek. Teď jsem vlastně momentálně v zadní části San Andreas. Nebo prostě v centru města jsem vlastně. V zadní části centru města. Teď jedu po takové silnici. Tady všude jezdí úplně debilní auta. Tady takhle zatočím. Ty krávu. Tak to jsem pěkně okouřil. Ježíš, tak jsi špako, nebo debil, nebo idiot, nebo retard. A mám, teď zase se opravil auto. Tak, teď pojedu tady. Tady zabrzdím, šup. No lidi, nechce se mi to brát silnicí, tak to vezmeme jinak. A sice jsme zase na silnici a možná nám to auto hele neboukne, tak to je dobrý. Yes, on ama. Teď pojedeme tam, myslím teda, měli bychom, myslím, že asi jet tam, myslím, teď nevím. Já myslím, že jo. Jo, měli bychom tady. Tak, tady, up. Tak, tady zaparkujeme naše krásné autíčko. Vstoupíme. A uděláme si něco pěkného. Takže lidi, za těch 11 odběratelů si něco čítneme. Ano, teď momentálně vidíte úplně superovou stíhačku. A já, debil, jsem zapomněla, jak se s tím létá. Já už vím vlastně. Takhle se asune podvozek. Teď poletíme nějakou dobu nahoru. Pak se dá turbo, myslím. Tak, teď se pokusíme přistát, jestli se nám to povede. No, nám se to povedlo. Tak to jako... blbý je, že tady je moc malá rozjezdová dráha. Takže si vezmeme naše krásné autíčko. Já vám trochu posunu kameru. Takhle. A jedeme na letiště. Pojedu co nejrychleji, teda aspoň se teda pokusím jít co nejrychleji. Ty krásu, to je pěkná kára. Jo, to je, ale myslím, že tohle to už jsem jednou měl. A debilně, prostě řídí se s ní debilně. Jo, lidi, teď vám něco ukážu. Když pojedeme vlastně takhle rovně, tady je čínská čtvrť, pojedeme tady a bumbac. Vzali jsme to trochu zkratkou, nechtěl se mi to objíždět, tak jsem to vzal zkratkou. Oh, jo, dobrý, já jsem myslel, že to je to auto, co jsem myslel. Tak nic. Vezmeme to zkratkou, aby jsme nemuseli jezdit přes dolní část města, tak to vezmeme. Vlastně ta dolní část je hned vedle centrum města. To je hned vedle. My, aby jsme tam nemuseli projíždět, tak to vezmeme takhle městem. Tohle není zice, vlastně to je pomalu už, no to je vlastně středek města tohle. Skoro. Tohle je skoro jako je to centrum města, ale není to úplně středek toho města. Ale je tady pěkná rovinka, tady se dobře jezdí.
Ale zase debilní, když tady chytím smyk. Jo, ne? Tak, teďka momentálně tady projedeme, pak projedeme tudy. Ty kráso. Tak to, to jak jsem projel. Ježiši růžový. Bože. Tak, teď projedeme tudy. Tady vždycky jezdím, když se mi nechce projíždět skrz tu dálnici. O, to auto je bez střechy, to chci. To je Jeep vlastně, to je stejný Jeep, akorát s jinou barvou. A hlavně bez střechy, ty bez střechy se mi nejvíc líbí. Lidi, jinak se omlouvám. Ty mám to stopno, jinak se omlouvám, jestli nebudu nějak moc slyšet, když tak se to zasolte, já jsem daleko od repráku. Tak, teď vlastně pojedu tady. Jedem, bem, bem. Jo, tady už je letiště, myslím. Skuter! Ale my chceme tady. My chceme tady vjet. Pak pojedeme tudy, pak tady a tady. Ježíš, ty seš fakt debil. Pak prosím, že tady, jo, jedu dobře. Jo, jsem tu správně. Zaparkujeme naše mega OP autíčko, ale my vlastně musíme jít ještě jedno bráno. No takhle, to je pravda, že tady není zase tak nějak daleko. Jako autíček. Tam už vidím ty garáže, takže pohoda. Tady se jako proplížím. Tady by někde měl být. Aha. Já si myslím, že nás to vyhodí jinde. Jo, já už, jo, tady zaparkujem, tady je ten hlavní východ. Ježiš, jeď ty šneku. Tak, tady zatočíme. Tak, aby na nás tady ten kšunk nezavolal fízly, tak si vezmeme naše krásné AKčko a rozstřílíme mu držku. Vyřešeno. Jo, teď tady vyskočíme na budovu. Tak vy po mně budete střílet, kluci, jo? Tak já si na vás vytáhnu brokovnici, ty hajzle kšuntské. Čínské kšunté. Hop. Nechci na to auto. Hop. Kšunt je jedný pitomý. Hajzle. Já tyhle ty gangstry nenávidím. Od začáteční mise už vás prostě nemají rádi. Geronimo! Jo, teď ještě přeskočit tamhle to. Hop. Tak, tady si čítneme naší stíhačku. Tak, tady ji máme. A proletíme se krásně nad městem. Počkej, takhle. Musíme se správně nasměrovat, takže střed města je tam. Šup. A tady máš na turbo. A letíme, ale já letím dolů, ale já chci nahoru. Prý, dobré, zase, tady proletíme. Tady mě vždycky bavilo prolítávat mezi těma budovama, ale pak mě nebavilo, když jsem chcípl. Hele. Jak jste asi na začátku mohli vidět, když jsem jel tady po té dálnici, kterou jste mohli vidět pode mnou. Tak jsem si tam pak koupil barák, když jsem byl u toho baráku, tak ten jsem si koupil. Tak, teď tady bude, začneme brzdit, vysuneme podvozek. A zkusíme přistát. Ne, tady je to blbý, tady je to hodně blbý. Vystup. Jo, ale přistáli jsme lidi. To je dobrý, jako přistáli jsme, takže pohoda. Vypadni! No ještě ho chcípnu. Rozstřílíme tohle auto. Ať se zapálí. A radši začneme zdravá, protože to brzo bolne. Bumbac. Řetězová reakce. Sorry jako! Tak lidi, pro tenhle speciální video už to bude všechno. A pojďte pro tohle video dát, prostě hypnout. Třeba 3 lajky.
pojďte hypnout 3 lajky, já vím, že to dáte, zkuste to. Takže podle video už to bude všechno, mějte se krásně a čus! A kdybychom se neviděli, tak se rozsvítíme!